Byl to fenomenální úspěch. V roli outsidera ve svém věku a zdravotním potížím navzdory vstoupil žokej Josef Váňa minulou neděli do dostihové síně slávy. Po šesté vyhrál Velkou Pardubickou. Tribuny této světoznámé steeplechase cross country plní už přes 20 let. Prožil i klinickou smrt a koním obětoval celý život. Je to král sedla. To je neuvěřitelné! Jumer s Josefem Váňou vyhraje Velkou Pardubickou! Pro mě to bylo úplně neuvěřitelné. 3 skoky před cílem jsem vůbec jako nepředpokládal, že by Josef Váňa mohl vyhrát vůbec Velkou Pardubickou. Vůbec mi to prostě ani ve snu nenapadlo. Je to tak! Tak to je senzace! To je uchvatné! Tenhle mladík je prostě bůh! Josef Váňa vítězí! Neměla jsem slov, prostě stuhly mi nohy, nemohla jsem udělat krok dopředu, stala jsem na místě, jenom jsem brečela. Bylo to něco nádherného, absolutně jsem tomu nechtěla věřit. No, pojď sem, Tumík. Je celý zablácený, přišel z výběhu. Pojď, tady máš oblíčko, no pojď. Aha. Pojď. Tak to je ten šampion, co? No, tak vyhrál v neděli Velkou Pardubickou, no. Tu první jel Josef Váňa před 24 lety, tehdy skončil druhý. Viděl jste, že v budoucnu 6x skončíte první? No, jak jsem to mohl vědět? Pravda je ta, že už tu dobu jsme měli u nás ve stáji železníka, o kterém jsem si myslel, že je to kanon kanonů. S legendárním železníkem pak žokej vyhrál dohromady 4x. Diváci se určitě budou ptát, jaký je železník koník. No, já osobně říkám, že 4 roky je nejlepší. Železní ze státního statku Bruntál, Světlá Hora, samozřejmě s Váňou. Absolvoval dobře, také free flow. Tady tohle vítězství bylo přímo surově vydřeno, protože jsem měl tolik problémů cestu, že jsem nevěřil tomu, že to vůbec dokončím. A třeba v roce 1991 se jeho vítězství rovnalo zázraku. Železník ho totiž v polovině dostihu vyhodil ze sedla. Poplerů skok, tam padá Armitage a padá Železník, ale žokej Váňa znovu nasedá. Železník, který padl na Poplerově skoku, vítězí, běží jako první do cíle z té první Velké Pardubické. Heroický výkon, fantastické, to nikdo nečeká. Po páté dobil Velkou Pardubickou v sedle Vronského. To bylo před 12 lety. Ono každé vítězství Velké Pardubické je suprový a člověk z toho má obrovskou radost. Minulou neděli už Váňu leckdo odepisoval. Den předtím ho navíc brněla ruka tak, že při jízdě dokonce upustil bičík. Tak jsem si říkal, no to zas bude ostuda, to budou mít novináři o čem psát. Na žokeji se podepsala zranění z četných pádů. V těle už měl zlomené skoro všechno. Klinickou smrt prodělal před 15 lety, kdy se přes něj v německém Baden-Badenu při pádu převalil kůň a rozdrtil mu hrudník. Zcela vpravo obrazovky vidíte u vnitřní bariéry našeho Josefa Váňu s koněm Veronem. Váňa ale těsně za překážkou z koně spadl, ten jej zalehl a navíc ho ještě další kůň takto pošlapal. On je v podstatě jako ten kůň, kterému nasadíte ten blinker na oči a on vidí jenom jednu cestu a jenom tu cestu s těma koňma. A tu cestu prostě jde. Životní cesta žokeje je přitom trnitá. Vedle vlastních zranění je lemují i pomíčky zvířat, která při dostizích zemřela. Jen tu letošní Velkou Pardubickou zaplatili životem 3 koně. Zlomenina nohy pro ně, na rozdíl od lidí, znamená jistou smrt. Já to beru tak, že to je daň prostě jako tomuhle sportu, že mám zkušenosti, že kolikrát v práci nebo eventuálně, když jsou koni sami mezi sebou ve výběhu, si ublíží daleko hůř, takže prostě jak se zraní sportové člověk, tak se může taky zranit kůň. Není to myslím tím, že by Velká Pardubická byla náročná, už není zdaleka tak, jako byla před revolucí, kdy byly opravdu některé překážky nebezpečné, teď ne. Život žokeje Váni měří přísná pravidla. Budíček brzy ráno, pak trénink, o víkendech závody a všudy přítomná dieta. Třeba teď váží 66,5 kg. Minulou neděli před dostihem měl o 2 míň. Já jsem si zvykl na to, že v létě lehkej, v zimě těžkej a takhle jsem se naučil s tím životem prostě manipulovat. Teda zajímavý je to, že do dneška nemám problémy se žaludečníma vředama, tak protože třeba v té sezóny kolikrát to byly i týdenní hladovky. U nás se skoro vůbec nejí přes sezónu. Takže žijeme na nějakých ovocích, na nějakých zeleninách, na kuřecí mase. Takže nějaké vymýšlení, nějakou svíčkou na smetaně, to kde? To si na to zajdem někdy v zimě do hospody. No a umíte vlastně teda vůbec vařit? Tak to je dobrá otázka, tak snad něco uvařím.
Žokej i jeho manželka koním obětovali úplně všechno. Váňu teď čeká operace páteře a až podle ní se rozhodne, jestli se na Velkou Pardubickou ještě někdy vrátí. Za dva dny oslaví 57. narozeniny. Poslední triumf si tak dal jako ten nejlepší dárek. Chtěl byste? No já ano, paní sice už moc ne. Já fakt říkám, necháme to otevřeno, protože já dneska ještě v tom nemám jasno. On má od Pána Boha něco dáno a to je ten život s těmi koňmi. On by nic jiného dělat nemohl, protože pořád říká, že nic jiného ani dělat neumí. A řekla bych, že ty koně pro něj jsou v životě na prvním místě. Diváci téměř u toho doběhu plakali a naskakovali jim husí kůže, že právě z toho, když se Váňa řítil do cíle na prvním místě, tak to byl prostě naprosto jasný symbol letošní velké. Byla to velká o Váňovi. To je neuvěřitelné! Jo, merci, Josefe Váňovi!